VIP. He's here. I felt like everyone was watching us. And watching me. Back then you couldn't trust anyone more. Sometimes even yourself. That's why we're here, Mason. Finest people in the world, right? 24/7. It never ends. We were watching you the whole time. Vývoj série Call of Duty je už pěkných pár let rozdělen ve dvě. O ty lepší díly se vždy postarali lidé z Infinity Ward, no a o ty horší zase lidé z Treyarchu. Tím, že bylo studio Infinity Ward rozpuštěno, se však z Treyarchu ze dne na den stala Call of Duty jednička. No a právě jim byl přiklepnut vývoj Call of Duty Black Ops. Po vzoru Modern Warfare 1 a 2 i Black Ops opouští prostředí druhé světové války a posunují se dále v čase. Není to ovšem moderní konflikt, jak bychom si snad mohli myslet, ale období studené války, které trvalo v roce 1950, 1960 až 1980. My se ovšem zaměříme hlavně na ta léta 1950 a 60. Protože tehdy probíhala válka ve Vietnamu, což je jedním z takových klíčových bodů nového Black Ops, a hlavně souboj mezi Spojenými státy a Sovětským svazem. Hlavní postavou hry je voják jménem Alex Mason, který je ale už od začátku připoután ke křeslu a je podrobován tvrdému výslechu. To je vlastně také novinka v dílech od Treyarchu, protože předtím jsme měli jenom takové obrovské pozadí toho válečného konfliktu bez nějakých důležitých hlavních hrdinů, ačkoliv tam prostě nějaká jména byla, tak nikdy jsme se s nimi nemohli natolik stotožnit, aby jsme si prostě mohli říct, ano, toto je hlavní hrdina tohoto dílu Call of Duty. Treyarch vůbec poprvé mohl využít vlastně vypravěcký potenciál, který v tom týmu asi dřímal, protože Call of Duty Black Ops je po dějové stránce maximálně vybroušená hra a konečně si mohl vytvořit svůj vlastní příběh a svůj pohled hlavně na sérii Call of Duty. Pokud se tedy bojíte absence více hratelných postav, více příběhů, tak se bát skutečně nemusíte, protože tuhle variabilitu Black Ops nahrazuje tím, že se odehrává v mnohočetných kulisách a v různorodém prostředí. Podíváte se tedy do zmiňované vietnamské džungle, podíváte se na zamrzlou sibirskou pláň nebo do sibirského gulagu, anebo se mrknete do kazašské stepy k kosmodromu Baikonur. Vlastně celý ten příběh je spojován tím, že hlavní hrdina onen Alex Mason si vzpomíná na všechny ty jednotlivé akce, které zažil v průběhu studené války a pochopitelně nejde o akce, ve kterých by se proháněla po bojišti stovka tanků a tisícihlavá armáda, ale spíše maličké souboje drobných, ale o to vražednějších jednotek, které čítají od 2 do maximálně 6 lidí, ale pokaždé cítíte, že do té akce nejdete sami, protože to byl jeden z takových nedostatků v předchozích dílech Call of Duty, že jste sice cítili, že za sebou máte nějakou anonymní armádní masu, ale vlastně kromě těch dílů Modern Warfare jste nikdy neměli ten pocit, že opravdu vedle vás je ten kolega, který vám pomáhá tou hrou projít. V Black Ops je navíc tenhle pocit mít po boku parťáka velmi důležitý, protože všechny ty souboje, které se odehrávají v lokacích, které jsem již zmínil, jsou velmi frenetické, jsou velmi drsné a akční a opravdu tam jde o hlavu. Vývojáři mohli naplno rozjet tu věc, kterou spousta z vás nemá rádo, tím mám na mysli skript jednotlivých situací, ale určitě mi dáte za pravdu, že ve hrách tohoto typu je právě ten skript velmi žádoucí a činí ze hry filmovou záležitost. Ačkoliv je Call of Duty Black Ops stejně jako všechny předchozí díly série Call of Duty vlastně jenom takový hezký tunel, kterým projdete, ale nikdy nezatočíte nikam, kam byste sami chtěli. Vždycky jste řízeni tím, co po vás chtěli autoři, tak nemáte pocit, že byste byli nějak omezováni. Po dohrání hry prostě cítíte, že jste dostali maximum toho, co jste z té hry mohli dostat, a nejste zklamáni, že vám tam prostě něco chybí. Tenhle dojem navíc posiluje také možnost řídit některá vozidla či dokonce vrtulník. A to nejen tím způsobem, že byste stříleli z jejich kulometů a zbraní, ale skutečně například ten vrtulník sami pilotujete a máte možnost vlastně ukázat, že ve vás stříme nejenom to taktické běhání po džungli nebo koridorech, ale že se také umíte orientovat v prostoru a řešit nenadále, leč skriptem vyvolané situace. Přesto pokud se těšíte, že si v Call of Duty místo běhání po bojišti zalétáte ve vrtulníku a budete si moci celou hru projet jen tak s vrtulníkem, tak to bohužel není pravda. I to létání ve vrtulníku je hodně omezeno jednotlivými mantinely v celé té úrovni, protože s vrtulníkem létáte pouze v jedné z mnoha úrovní, ale právě díky těm skriptům i toto tunelové ježdění stojí za to. Aby ten pocit filmovosti byl ještě umocněnější, tak se vývojáři odhodlali k tomu, že scénami to jenom bouchá a praská a
slyšíte řvát vojáky a všechno to se mísí v takovém obrovském chuchvalci akce. A pomáhá tomu pochopitelně i grafický engine, který je sice už obstarožní, vlastně má už 3 roky, 3 roky vývojáři používají ten samý, ale pořád je schopný vykreslit tu scénu v pěkných detailech, ale určitě tam jsou cítit rezervy. Autoři si pochopitelně byli vědomi limitů, které ten engine má, takže vám nedají přílišnou dohlednost, nebo to, že byste si mohli po té úrovni běhat, jak vy byste chtěli. Pokaždé jste přesně nasměrováni, kam zrovna teď máte jít a kde to máte zrovna obdivovat. Ovšem ty lokace, kterými budete procházet, jsou skutečně velmi pěkné a ten engine se vůbec nemusí stydět za své stáří, vypadá stále moc hezky. Dalším z takových témat kontroverzních, který se vždycky točí kolem her tohoto typu, je délka herní doby, ta je v Call of Duty Black Ops, a teď tedy mluvím o tom singleplayeru, stanovená zhruba na nějakých 6-7 hodin takové rychlé zábavy. Nicméně Call of Duty vždycky nabízí i něco navíc a to je multiplayer. Takže i multiplayer je v téhle hře velmi kvalitní a určitě si u něj užijete desítky hodin zábavy. Vedle klasického deathmatche si můžete pustit i do hodně oblíbeného z 5. dílu módu, kdy masakrujete vlny zombíků, které na vás vybíhají ze všech stran a vy se musíte hodně ohánět, abyste vydělávali dolary, abyste si kupovali nové zbraně a abyste hlavně stíhali masakrovat tu nemrtvou hordu, která se na vás řítí. Ten multiplayer je v Black Ops hodně inovovaný, pokud jste byli zvyklí na multiplayer z Modern Warfare 1 či 2, tak tady se budete muset chvilku rozkoukávat, protože ten interface je naprosto předělaný. Autoři z Triarchu využili nového systému Call of Duty Points, za které si kupujete jednotlivé zbraně, jednotlivé perky a jednotlivé vybavení. A právě ty Call of Duty Points si vyděláváte jednak levelováním klasickým a pak také nakupováním kontraktů. Takže třeba teď si věříte, že v následujícím zápase zabijete 4 lidi pistolí, tak si koupíte tento kontrakt a třeba ho získáte, třeba ne. Každopádně je v tom takový zajímavý mix rizika, který je podobný třeba u hazardních her, kdy prostě musíte vsadit své vlastní jakoby peníze, i když pochopitelně není to reálná měna, ale stále je tam určitá míra rizika. A vlastně i to přispívá k vysokým hodnocením, které hra po celém světě i u nás dostává. A pokud si teď klepete na čelo a ptáte se, co jsme si tady píchli do žil, že hodnotíme kladně hru, po které se rádi všichni vozí a která je vždy terčem kritiky, tak se nedivte, protože pokud si chcete zahrát Call of Duty, musíte si uvědomit, že na vás vypadne hra, která je přímočará, která je relativně jednoduchá, ale je velmi akční a jak už tady Jarda zmínil, je také velmi návyková.